Nejen pohled do historie, ale především ukázka současného chodu Výtopny a nastínění její budoucnosti. O tom byl den otevřených dveří ve Výtopně Energie Holding, která zásobuje teplem většinu Litoměřic. Energie Holding jako společnost, která v podstatě funguje v Litoměřicích od roku 2007, po nějakých dvou letech jsme se rozhodli udělat tento den otevřených dveří, aby veřejnost v Litoměřicích na vlastní oči viděla, odkud se teplo pro lokalitu Litoměřic bere, to znamená, jak se vyrábí, kde vlastně to teplo vzniká. Chceme v podstatě ve vztahu k lidem i k odběratelům Litoměřicích se prezentovat, aby teda za tím plotem neviděli prostě jenom ten komín, ale aby viděli i to, že teda tu Výtopnu někdo obhospodařuje, zhruba o jaké technologii se bavíme, v podstatě kde to teplo vzniká, jakým způsobem. Takže toto jsme sledovali tím, touto akcí, kterou bychom i do budoucna chtěli opakovat. Horizont dalších dnů otevřených dveří vidíme zhruba v roce a půl, kdybychom chtěli vlastně tuto akci opakovat a udělat z ní určitou tradici ve vztahu tady k Litoměřicím. Výtopna funguje v Litoměřicích od roku 1987 a během let prošla velkým vývojem. V současné době má zdroj výkon 40 MW a je schopen pokrýt poptávku celého města. Společnost významně investovala také do ekologie. V letošním roce jsme udělali zásadní modernizace tady na zdroji tepla. Došlo k rekonstrukci tkanicového filtru, který byl nahražen daleko účinnějším zařízením. A další trend vývoje, který preferujeme, je snižování vlastní spotřeby. Vyměnili jsme všechny zásadní oběhové čerpadla, doplnili jsme frekvenční měniče a doplňujeme jejich automatické řízení. Takže tím si snižujeme své vlastní náklady, a to nám umožňuje i v budoucích letech udržovat pro Litoměřice příznivou cenu tepla. Na den otevřených dveří dorazili obyvatelé Litoměřic, aby si Výtopnu prohlédli, ale i bývalí zaměstnanci, kteří chtěli vidět, jak se ve Výtopně pracuje nyní. Podívat se na provoz, kde jsem dělávala 24 let, velký rozdíl. Velký. Je tu teda větší čistota. Víc se mi to líbí, na ten grád bylo víc práce, teď jsou tady ty počítače a je to takový modernizovaný. Na závěr každé prohlídky následovala krátká soutěž, která prověřila, zda návštěvníci bedlivě poslouchali. Dostalo se také na dotazy a zajímavosti. Návštěvníci se v areálu Výtopny mimo jiné dozvěděli, jak bylo vytápěno sídliště Kocanda. Na kuriozní vytápění v roce 1967 vzpomínal technik Výtopny Václav Sládek, který také návštěvníky provázel. Když se začala budovat výstavba Kocandy 1, což byla vlastně současná část sídliště od Vrchlického směrem dolů k pumpě a ke křižovatce, tak vlastně byl průšvih ten, že začali nejdřív dělat sídliště a pak chtěli nějaký zdroj tepla a zjistili, že nejsou schopní vlastně vybudovat kotelnu jako takovou v tom daném termínu, tak vlastně zvolili náhradní řešení, kde v prostoru Poděbradovy ulici dopravili parní lokomotivu, kterou vlastně napojili na to sídliště a tímto nějakou dobu, než dobudovali ten zdroj, tak to vytápěli.